Tak teď nastává ta chvíle, kdy vám chci říct, proč je Bůh velký. Je to takové malé slovíčko. My lidi máme takovou špatnou vlastnost, že na co si nemůžeme šáhnout, to třeba tady na Pavlu, tak nevěříme, že něco takového existuje. V Biblii se píše jeden takový veršík, že blahoslavení jsou lidé, kteří neviděli, ale uvěřili. Tento večer chvály je strašně zvláštní tím, že nebýt Boha, tak my tu tady nejsme, protože když jsme začali zkoušet, tak nám z nějakých určitých důvodů vypadnul klavír, pak z nějakých určitých důvodů nám vypadlo bongo a 4 dny před večerem chvál nám jedna zpěvačka, klavíristka a kytaristka strašně moc onemocněla. Ona vám potom řekne jak a proč, ale dobře, tak vám to řeknu já. Za zápalu plíc se člověk nedostane během 4 dní, to všichni asi víme. Kdo to prožil, tak je s tím nějakým způsobem obeznámen. Klárka měla zápal plíc, měla ho od úterka, dost těžký, a její start na tomhle zápase byl moc ohrožený. Tím, že jsme se všichni modlili, tím, že prostě jsme byli spojeni v modlitbách Bohu, tak se to nějakým způsobem vylečilo a nevěřím tomu, že to bylo práška doktora, protože to prostě není možné. Takže tady máme živý důkaz, že Bůh je tady mezi náma, je to na tomto večeru chvál. A já děkuji Pánu Bohu za to, že to může být Klára, za to, že to můžou být všichni tihleti hudebníci a za to, že to může být vy. A díky Bohu, že je tady mezi námi.